Hledáte stabilního dodavatele roštů a matrací, který vám dodá včas, pomůže s prodejem a vyřeší vaše potřeby na míru? Stalo se vám, že zboží přišlo poškozené? Je pro vás důležité řešení záručního a pozáručního servisu? Chcete ověřené výrobky s dlouhou životností? Firma Ahorn se specializuje na výrobu roštů, matrací a polštářů. Společnost působí na trhu od roku 1995. Jsme největším a zároveň nejstarším výrobcem roštů v České republice. Rozsáhlé a moderní výrobní prostory nám umožňují zvládat velké výrobní zakázky v krátkém dodacím termínu. Špičkové strojní vybavení nám dovoluje nabídnout precizní rychlou práci s vysokou kvalitou a přesností zpracování. Poradíme si s výrobou sériovou i atypickou. Montážní linka nám umožňuje hladký chod výroby a rychleji reagovat na požadavky produkce. Rošty jsou baleny na automatické lince. Výrobky jsou tak dokonale chráněny proti mechanickému poškození a proti vlivu povětrnostních podmínek. Ročně vyrobíme více jak 100 000 kusů roštů. Dlouhá životnost roštů je ověřována mechanickým zátěžovým testem, který simuluje několikaleté užívání roštů. Náš sortiment zahrnuje celou škálu roštů. Rošty vyrábíme v mnoha modifikacích. Pro své klienty dokážeme vyrobit zákaznické kolekce přesně podle individuálních požadavků. Velké skladovací prostory nám umožňují držet optimální skladové zásoby a reagovat na jakékoliv velké zakázky. Hotové výrobky jsou skladovány v krytých prostorech, které jsou zárukou, že zboží vám dodáme čisté a nepoškozené. Potahy matrací šijeme za použití nejmodernějších technologií. Sortiment matrací zahrnuje širokou škálu materiálů a provedení pro různé požadavky a potřeby zákazníků. Matrace vám zhotovíme v rozměrech standardních i atypických. Matrace jsou důkladně baleny do pevných materiálů tak, aby nedošlo k jejich poškození během manipulace. Výrobky si můžete prohlédnout v našem showroomu. Výrobky dodáváme do mnoha zemí Evropy. Vlastní vozový park je zárukou, že zboží dodáme včas a v pořádku. Napište nám na info@ahorn.cz a domluvte si u nás osobní setkání.